Krásné páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Nojmanová. Dnešním dnem startuje na letné světový pohár v boulderingu, chcete-li sportovním lezení na umělé stěně bez lana. A mezi závodníky bude i náš olympionik Adam Ondra a mezi diváky nebude chybět ambasador akce Radek Jaroš, který je s námi dnes ve studiu. Ahoj Radku. Ahoj. Co obnáší role ambasadora pro někoho, kdo je zvyklý lézt po horách? Tak to už je jenom taková příjemná povinnost, kterou mě ta moje uvozovká sláva <laughs> přinesla. Samozřejmě, že to byly nějaké rozhovory, účast na téhle tý akci, podpisovky a, a propagace téhle tý akce mezi vlastně veřejností, která třeba může neznat tenhle ten část horolezeckého sportu. Ode dneška do neděle bude na letné opravdu jako velmi zajímavý závod, ale pro ty, kteří nemají čas tam strávit celé vlastně tři dny, na kdy bys je pozval? No tak asi finále, že jo. <laughs> Vždycky finále, večer, eh, holky jsou v neděli večer a chlapi jsou v sobotu večer, myslím v 8, jestli to říkám dobře a eh, samozřejmě to je vrchol té akce. Ty jsi samozřejmě člověk, který je zvyklý na ty přírodní hory především. Díváš se na závody v boulderingu spíš jako fanoušek, jako divák, anebo to vidíš i odborným okem, okem někoho, kdo opravdu dokáže ocenit techniku a kvalitu jednotlivých lesců? Ono se to strašně posunulo. Já když budu upřímnej, tak uh, vzhledem k mýmu věku, tak uh, my jsme bouldrovali jenom tak maličko a na přírodních šutrech uh, který byly součástí nějakých skal, tehdy bouldering jako takový v Česku de facto téměř neexistoval. Potom postupně se začaly dělat ty horolezecké stěny, že jo, který ale nejsou ani tak boulderový, protože když má ta stěna 10 až 20 metrů, tak je to spíš na to sportovní lezení. No a teď je boom i těch takzvaných boulderových hal. Dřív se té stěně třeba udělal pár těch boudrů, ale teď už se dě, staví i samostatný vlastně haly, hangáry, kde jsou jenom ty bouldrovky. E, takže samozřejmě já jsem vyrostl na skalkách, vyrostl jsem s touhletou disciplínou do určité míry, ale opravdu do malý. Ale zase rozumím tomu, co je bočák, že jo, spodák a, a tyhle ty chyty. Další věc je, že i za těch pár let se to Lezení strašně posunulo z těch chytů, vlastně spíš malých, těžkých chytů, do takového těžkého lezení s obrovskými chytama, kde hraje hodně rovnováha a vlastně z té z silové stránky spíš k té technické. Potřebuje horolezec tvého typu, který leze na nejvyšší hory světa. Něco z umění lezců v tom boulderingu? Musíte vy také trénovat něco z tohoto? A nebo je to úplně odlišný sport? Je to úplně odlišný sport. Adam Ondra pravděpodobně nikdy nepoleze na Everest a já vylezu úplně slabou, slabý odvar toho, co, co, on. Samozřejmě, jak říkám, já jsem prošel tou školou, řekněme, skalního lezení, potom Tatranského, potom Alpy jsem trochu přeskočil, protože se otevřely i ty větší vzdálenosti a začal jsem lest ve vyšších středních horách, až jsem skončil v Himalájích, jo, takže já jsem si prošel, prošel vším ale nepotřebuješ to v těch Himalájích samozřejmě. Je dobrý, že to umíš a to, ale když to zjednoduším, když potkáš takovouhle skálu na Vysočině, tak jo chci vylézt samozřejmě tou nejtěžší cestou, která tam je, středem stěny. Když takovouhle skálu potkám v Himalájích, tak koukám, kudy ji obejdu, jako jo, protože samozřejmě už díky klimatu, díky podmínkám, že lezeš s obrovskýma botama, s mačkama, na, nastoupacíma železama, s cepínama. A tak vůbec a, nem, a nemůžeš sundat ani na chvilku de, téměř rukavice, jo? takže tam se to skalní lezení vlastně neodehrává. E, tušíš, jestli je těžké akci typu světový pohár do České republiky dostat? To se musíme zeptat potom promotéru, ale určitě jo, samozřejmě předpokládám, že i jméno Adam Ondra jako k tomu pomohlo. Světový pohár, jestli se nepletu, tak tady byl naposledy před 16 lety, to taky o něčem hovoří a takže určitě to nic jednoduchého není, ale myslím si, že jak jsou Češi, zase řeknu vše sportovní a vlastně outdoorový národ a ten boom těch skalních nebo těch stěn je obrovský, tak si myslím, že tam bude hodně takových zkušených diváků. Já osobně mám pocit, že když někde, třeba v Dolomitech, já žádné velké lezení neabsolvuju, ale při třeba těžké chodecké túře někoho potkám, tak si jsem skoro jistá, že to je Čech. Myslí si, že jsme opravdu národem turistů, lesců, lidí, kteří jsou v rámci svých letních třeba dovolených takto aktivní? Já si myslím, že jo, jako je to samozřejmě svýho času, třeba i pro mě, když jsem začal s horolezectvím, tak tam byla taková svoboda v té nesvobodné době, že jo? takže my jsme vlastně jako horolezci mohli v Tatrách a v horách do míst, kam se normální turista nedostal a myslím si, že takhle to mělo i hodně lidí a že prostě chodili do těch hor rádi a já jsem rád, že jsem trošku u vozovkách podepsaný, potom, eh, že jsou lidi, mám ohlasy, že přijdou lidi na přednášku a pak mi napíšou, v životě jsme nebyli do té doby v horách, ale pak jsme vyrazili sami jako do hor poprvé a od té doby si nedokážeme představit dovolenou bez hor. Radku, v Praze bude světový pohár vlezení, v lezení v Boulderingu, ale ty tam budeš jenom hostem, nicméně prozraď mi. Vrátil jsi se v poslední době od někud, nebo naopak plánuješ nějakou cestu do hor, které jsou tobě vlastní. Tak já jsem naposledy, co si budem říkat, ta doba covidová vlastně všechno zarazila, jo, to víme asi všichni, že jo, takže výjezdy na takový to, co jsem měl já rozjetý, já jsem dokončil korunu Himaláje v roce 2014, v roce 2. 19 jsem dokončil korunu světa, což znamená, že jsem vystoupil na nejvyšší vrcholy všech světa dílu, A potom, když jsem mě novináři ptali, a co teď budeš dělat? A já jsem říkal, že budu jezdit na divoký vodě, na mořském kajaku, na pedalboardu, na jet surfu, na horském kole, na silničním kole, na snowboardu, na běžkách a vymenoval jsem takhle dalších asi 10 sportů. A, oni říkali, a dobře, a co budeš dělat? <laughs> tak jsem pochopil, že chcou <laughs> nějaký projekt. A já jsem byl na Velikonočním ostrově a vystoupil jsem na nejvyšší vrchol Velikonočního ostrova zjistil jsem, že jde o uh, 12. Tou nejizolovanější horu světa. Tak jsem říkal, to znamená, že tam je předtím ještě jedenáct. Tak jsem se na to díval a zjistil jsem, že sedm z nich nebo osm mám vylezený, že tam patří ta koruna světa. A ty ostatní jsou takový zajímavý, nejsou to už horolezické cíle upřímně. I když je tam například uh, úžasná hora, která je pravděpodobně jedna z těch největších kandidátů, montkůk na Novém Zelandu. No a <hým> takže potom je tam třeba nejvyšší hora Francouzské Polynézie nejvyšší hora na, na Havaji, Tak jsem si řekl, že vylezu 15 nejizolovanější hor světa. Bohužel 15. je klučistá v Rusku na Kamčatce, takže po covidu zase do toho hodila válka vidle, takže se to teď trošku zastavilo. A spíš se věnuju skalnímu lezení, když vezmu to horolezecí, protože se věnuju spoustu jiným sportům. Začal jsem hrát golf a takovýhle a cyklistiku. Takže loni na podzim jsme byli na nádherné lezické oblasti v Řecku Meteora nádherný, několik set metrů vysoký slepencový věže. Vlastně je to památka UNESCO nahoře, klášterie a krásný sportovní takový technický lezení. No. Mluvil jsi o tom a je to o tobě obecně známo, že prostě máš korunu světa, korunu Himaláje, doufám, že říkám správně názvy těchto vlastně kombinací nejvyšších buď 8000 nebo všech 8000 světa a dále vlastně nejvyšších hor jednotlivých světa dílů. Ale když se vrátíš hodně roků zpátky, bylo toto něco, co jsi si jako vysnil, co bylo vlastně v plánu, že by si chtěl zdolat, nebo to prostě přinášela doba a čas, jak si postupně stoupal na jednu 8000- no, za druhou? Přinesla to doba a čas, jako já jsem dostal nabídku v roce 94 jet na Everest, tu jsem využil, dal jsem do ní z půl milionu a vylezli jsme do výšky 7.3 a jeli jsme dom. <laughs> Za čtyři roky jsem se tam vrátil znova a tentokrát jsme se dostali na vrchol z okolností je to 25 let, letos 19. května to bylo 25 let, co jsme stáli na vrcholu Everestu bez používání kyslíků a bez pomoci výškových nosičů. No a pak jsem jezdil do, do těch Himalájí v podstatě každý rok, protože mě to bavilo a na začátku myšlenka vůbec nebyla jako na nějakou korunu Himaláje. E, ta padla, když jsem se vrátil, myslím, z Nanga Parbatu, tak jeden můj kámoš řekl, tak už to vylez všechno, ne? Já jsem na je koukal, kam ty, já jich mám vylezených šest, to je hodně, ale je jich 14. No ale pak mi to nějak vlezlo do hlavy a řekl jsem si, hele, tak je, tak to zkusím, tak to vylezu, no, tak jsem je vylezl. <laughs> Byl jsem 15. člověk teprve na světě, komu se to podařilo. A už v průběhu té doby, jako někdo říkal, ale ty pak budeš dělat určitě korunu světa. Já jsem řekl, takový slabý, špatný výstupy <laughs> nepolezu, jo, takový hory nepolezu, to jsou to není, to není žádná horolezická výzva. Ale pak vlastně jsem si uvědomil, že jsem byl 20 let v nádherném pohoří Karakoram a Himaláje, který je obrovský, dlouhý, vysoký 2,5 tisíce kilometrů ale vlastně, že ta země koule je obrovská a že vlastně to ta cestování za korunou světa že člověk naštíví prostě jiný klimata, jiný, jiný světa díly, jiný, jinou kulturu jo, pozná jiný lidi že to přináší i nejenom ten sportovní výkon, ale je, že tam jsou ty různé přidané hodnoty. A ty přidané hodnoty já jsem tomu taky přidával tím, že jsme třeba jeli na Elbrus z Nového města na Moravě na kole a 3,5 tisíce kilometrů. Takže vždycky tam něco bylo navíc, co jsem k tomu přidal, protože už, jak říkám, nebudu nikoho přesvědčovat, že je to nějaký vážný extrémní horolezectví, ale proč bych musel dělat jenom extrémní horolezectví? Radku čas a věk běží každému z nás stejně. E, tobě, stejně jako všem nám přibývají roky, ale zase ti přibylo obrovské množství zkušeností, které jsou určitě v horách neocenitelné. E, je tam nějaká rovnováha, případně co je víc, zkušenosti anebo ty fyzické síly, které samozřejmě logicky s přibývajícími roky trochu ubývají? No, tak je tam výhoda těch zkušeností, zase zvlášť v těch vysokých horách, jo, e, protože tam ta vytrvalost zůstane díl než rychlost, že jo? nebo než ta gymnastika, co potřebuje Adam Mondra, tak ten bohužel ve svým sportu, i když vydrží dlouho, tak ze stárne, sprinter ze stárne prostě rychleji než vytrvalec. Jako jo. A v těch vysokých horách jsou to samozřejmě ty zkušenosti, že víš, jak to tělo tvoje funguje v těch extrémních vejškách, jak se stravovat. A mění se to s věkem? no, spíš k plusu, jako jo. takže ty víš, že, tě některé věci nerozážou, jako jo. Takže samozřejmě na nějaký vyšší úrovni nebo vysoký můžeš v těch vysokých horách lézt mnohem díl, než být špičkový skalní lezec. Ty zároveň děláš ve volném čase přednášky. Překvapí tě ještě nějaký dotaz? E, nedovedu, to je skoro, jako dělám přednášky a to dělám jako pro firmy jako motivační, což je super, že jo? protože vlastně každá firma chce jít na vrchol, každá se potýká s problémama a, a, a chce je překonat a, a, a stoupat zhůru, A stejně tak teď jsem je začal dělat pro školy občas zase a překvapí mě ty děcka, e, jak je to baví, jako jo, jak přesto, že ta doba bohužel jinde a ten pohyb je bohužel opravdu omezený, tak přece jenom i ať jsou v pubertě nebo před pubertou, tak je to téma, který jim může něco dát a dává. Radek Jaroš, horolezec, který byl na všech osmi tisícovkách světa, je mým hostem na radiožurnálu Sport. Radku Mont Everest, nejvyšší hora světa, byla pro tebe hned tou první horou, tou první osmitisícovkou, kterou si si vylezl. Od té doby je Everest často zmiňován. Ne vždy pozitivně, to znamená kvůli různému přetlaku lidí, který tam je. Změnilo se hodně od té doby, kdy ty jsi byl na Everestu a dnešní dobou. Tak změnilo se to určitě. Dřív. Když to zj úplně zjednoduším, tak samozřejmě, svýho času to byl. Vrchol a sen každého horolezce, dostat se prostě na Everest. Dneska je to spíš vrchol a sen pro řeknu každého biznismena anebo někoho, kdo chce nastartovat biznis s Everestem spojený. Takže v současné době potkat horolezce na Everestu je hodně velká vzácnost. Takže ty situace, které jsou mnohdy mediálně propírané, nejsou pouze nějakou mediální kachnou nebo vytaženým snímkem, vytrženým z kontextu. Opravdu na Everest míří především lidé, kteří za pomoci kyslíku a šerpu chtějí si takzvaně koupit zážitek. V podstatě bohužel, bohužel jo, já jim to neberu, jako jo, já jsem toho názoru, ať každý dělá, co chce, jak chce, ale ať o tom mluví tak, jak to bylo, jo, protože samozřejmě, když něco vylezeš bez kyslíku a bez vejškových nosičů a něco vylezeš s kyslíkem a po vlastně šplháš jenom po laně, který ti tam natáhnou šerpové, který ti postaví tábory, který udělají všechno za tebe, roznosí kyslík a tak dál, tak dál, tak samozřejmě ten výkon je něco jiného, že jo. Jako já, já jsem taky oběl padesátku, nebo vlastně vy jste padesát, ty padesátku nejezdila, jo? <laughs> ale e, já taky dokážu obět třicítku, ale rozhodně ne jako závodník e, v závodním tempu o, a, a podobně. Jako, no osmitisícovek je na světě 14. Jak moc velký rozdíl je v náročnosti, a teď budeme mluvit při té kvalitě lezení, kterou uznáváš ty, to znamená bez kyslíku, bez nosičů. Jak velký rozdíl je mezi Everestem a těmi o něco málo nižšími? Já si myslím, že ten rozdíl nemůže být až zas tak obrovský, ale ty mě asi vyvedeš z omylu. Ne, tak samozřejmě na každou horu se dá taky vylézt různýma cestama. Na Everest vede 13 cest, ale lezou se jenom dvě. To je jedna věc. Druhá věc, ale když zůstaneme u toho kyslíku, nekyslíku, tak samozřejmě samozřejmě Everest je 9 tisícová hora, jo? to je bez pár metrů devíti tisícovka a on ten problém s nedostatkem kyslíku tam roste exponenciálně. Já jsem třeba dělal na Everestu nebo na hocet, který patří do pětice e, hor, který mají 8,5 tisíce metrů, tak já jsem byl schopný udělat 15 kroků, pak jsem se musel zastavit a 50krát se nadechnout, abych byl schopný udělat dalších 15 kroků. Když jsem tohle to dělal na těch. E, byl na těch nižších osmi tisícovkách, tak tam jsem byl schopný udělat 20 kroků a 20 krát jsem se musel nadechnout, abych byl schopný udělat 20 kroků. Jo. No a do toho je Everest, který vlastně, já se přiznám, že si ho nepamatuju, protože jsem tam na něj vylezl tak trošku v bezvědomí a nebe, nebejt, fotek a nebejt věcí, které jsem tam nafotil, tak bych to těžko dával dohromady. Ona to byla za okolností moje, jak už se zmínila, první vylezená 8 tisícovka. Když se vrátíš zpátky na Everest, i když už to bylo těch 25 let zpátky, šlo ti tam tehdy o život? Šlo díky tomu, že jsem byl neskušený mladý horolezec, který vlastně nevěděl, že nejdůležitější, že cílem není vrchol, že cílem je návrat když já už jsem to tehdy trošičku tušil, protože jsem to dostal za uši na pamíru, jo, ale to je ta věc, která tam může člověka zabít, že si myslí, já vždycky to přirovnávám, že ho zrovna k Martinovi Koukalovi nebo k vám, jako prostě vy projedete cílem, třicítky, padesátky padnete a vydali jste se ze všech sil, protože tam je váš cíl a tam už se o vás někdo postará. Tohle to, když uděláš na Everestu, vylezeš na vrchol ze všech sil, z posledních, tak se nevrátíš. A to je ten průser. Ještě mi řekni krátce před zprávami, která z osmitisícovek je technicky nejtěžší na vylezení? Tak velký. Hele, řek, zjednoduším to, řeknu K2. Která je z nich zase ale jako nejnižší, že? Není, není. To je druhá nejvyšší hora světa, naopak, jo. Tak a, to je moje a navíc, neznalost. navíc, navíc spojená opravdu s technickými problémy. Je to pyramida. Radko, u charakteristik tvých výstupů je zvýrazněno to, že jsi všechny vrcholy vylezl bez použití kyslíku. Chci se zeptat, neměli jste ho sebou aspoň pro jistotu? Měli jsme ho sebou na prvních dvou expedicích na Everest v 94. jednu flašku kyslíkou a ta skončila. My jsme tam tehdy měli obrovskou tunu materiálu, protože se tam měl dělat přenos, přímý přenos do televize, který nakonec zatrhli Číňani. Ale měli jsme tam satelitní zařízení, který potřeboval elektriku a protože v tom základním táboře ve výšce 5000 metrů ten agregát nefungoval, tak jsme mu převáděli z té kyslíkové bomby do karburátoru kyslík. <laughs> Takže tak skončila první flaška a nebo první expedice s kyslíkem a druhá na Everest 98 jsme měli sebou dva doktory, Tomáš Kozák a Laďanosek, kteří byli zároveň lesci a s jedním z nich jsem stál na vrcholu s Laděnoskem. a on, když jsme byli ve výšce 7700 metrů v druhém veškovém táboře, a tehdy jsme sebou měli z bezpečnostních důvodů jako dvě flašky, kdyby náhodou někdo dostal veškovku, tak Laďa říkal, že bude s kyslíkem, protože to tam bude těžký, nebezpečný a že bychom mohli udělat nějakou chybu, až budeme se vracet. No, ale zjistili jsme, dopadli jsme jako Irvina, Malory, podle všeho, kteří e, noc před výstupem vlastně štelovali ventily a nevěděli. No, my jsme zjistili, že s tím nemůžeme pracovat, takže nakonec Latě taky bez kyslíku. Takže vy jste se to učili v těch víc než sedmi tisících, jak štelovat lahve s <laughs> jo, kyslíkem? Jo, jo. <laughs> Jak moc velký rozdíl to je, když si člověk může takzvaně dýchnout nebo přidýchnout? Na jak dlouho třeba organismus je to výhoda. Na jak dlouho se zregeneruješ? Obrovská, obrovská. Navíc oni třeba s tím kyslíkem spí, jo? takže říká se, že to snižuje tu horu o 2, 2,5 tisíce kilometrů. Takže to je prostě, lezeš na 8 tisícovku, ale ve skutečnosti lezeš na 6 tisícovku. To je základní tábor jo? v podstatě. Takže je to neuvěřitelný rozdíl. Neuvěřitelný. Nakonec myslím si, že nevím, jaká bude statistika letos, ale zatím jsem slyšel, že z těch několika set lidí, kteří vylezli na vrchol Everestu, tak jeden jediný byl bez kyslíku. Jaké jsou mezi nejlepšími horolezci světa e, současné výzvy, protože všechny nejvyšší hory světa byly asi slezeny. Jsou to prvovýstupy nebo to, co je to, co vlastně ty nejlepší z nejlepších nyní láká a motivuje? No, jsou to určitě první výstupy na hory, které už třeba slezený byly, ale tou lehčí cestou a má to nějakou úžasnou stěnu. Všichni asi znají stěnu Eigru v Alpách, která byla vlastně taky svýho času obrovská výzva, jo. Takže prostě tou těžkou cestou, A nebo jsou prostě čtyř, pěti, šesti tisícovky i sedmi tisícovky, který nemají ještě žádný výstup na vrchol a takže ty kluky táhne tahle, tahle, tahle ta varianta pro výstup na horu, která ještě nebyla vylezena. Hory jsou stále stejně vysoké, podobně nebezpečné. E, nemluvme teď už o kyslíkových lahvích, které jsou využívány, ale i třeba o kvalitě vybavení. Jak moc se posunulo zasně za dobu tvého lezení právě vybavení, myslím tím, boty, oblečení, protože to jsou samozřejmě v extrémních teplotách, v extrémních podmínkách také důležité aspekty výbavy. No posunulo, to bych lhal, kdybych říkal, že ne. Já třeba, když jsem začínal s lezením v Himalájích, tak jsem měl baťoch, který vážil 3 kilogramy. A když jsem končil, tak jsem měl... Myslíš prázdnej? Prázdnej, prázdnej. a když jsem končil, tak jsem nosil baťoch, který vážil něco přes kilo, kilo a půl maximálně. Jo. A to kilo a půl je obrovská váha, obrovská váha. No, stejně tak se samozřejmě zmenšili všechny, všechny, ty věci zlehč... péřový v oblečení, je tam furt nejlepší izolant, jo, takže, ale i ty spacáky, který já jsem používal, tak na začátku taky byly tři a, a, na konci kilový, jo, takže to, to, to posunulo se to dopředu. Ještě mě zajímá předpověď počasí v nejvyšších horách světa. Jak moc se na ní dá spolehnout, protože to je samozřejmě úplně jako elementární aspekt budoucího úspěchu. Ta změna počasí opravdu je nepředvídatelná, anebo už moderní technologie předpovědi počasí dokážou s opravdu vysokou pravděpodobností předpověď určit? Tak samozřejmě pravděpodobnost je vyšší a vyšší a musím pochválit Alenu Zárybnickou, která mě dělala předpovědi počasí, ale samozřejmě víme to všichni, ani tady u nás se prostě netrefí. Jako jo. To, to já právě bohužel říkám, že až jednou přijde obrovská nebo nějaká náhlá a velká změna počasí na Everestu v době, kdy budou prostě ty stovky lidí mezi posledním vejškovým táborem a vrcholem, tak se tam odehraje velká tragédie. Ta se nakonec tam odehrála v roce 96 při velk nečekaný změně počasí. Je to alfa omega, ale samozřejmě ty hory si hrajou vlastní hru a třeba vlastně na K2 stačí, aby vrchol K2 byl nepřístupný díky tomu, že ve výšce mezi 7 a 8 tisíci metry, když fouká od severozápadu, tak se tam udělá takový vír a v něm se udělá mrak a ten mrak, který vysí na jeho východní stěně vlastně K2, přitom všude okolo je hezky, tak znamená, že je zavřeno a že na k nemá šanci a v, těm, v, tom mraku prostě panujou strašně špatné podmínky a na Everest nebo na žádnou horu se kor osmitisícovou se za špatného počasí prostě vydat, Everest nedá. Radko, mě zajímá jeden tvůj výstup na osmitisícovku, konkrétně na Čoju. Kam s tebou vylezl můj kamarád, lyžař mistr světa v běhu na lyžích Martin Koukal. Řekni mi, člověk jako je Martin, který bez zesporu v tu dobu překypoval obrovskou fyzickou kondicí, kterou měl prostě natrénováno právě pro vytrvalostní sport, kterým byl a je běh na lyžích. Nakolik se tato výhoda z tréninku třeba lyžaře běžce projeví právě při výstupu na osmitisícovku? No tak samozřejmě ta výhoda vytrvalosti je obrovská. Jo? Ještě tam byl běžec orientační Petr Vavrys, další reprezentant České republiky, takže pro mě to byl tehdy obrovský otazník v několika věcech. Že? Já jsem vzal na osmi tisícovku dva kluky, který nebyli horolezci. A byl jsem trošku, čeho jsem se obával, že každý děláme individuální sport, tak jsem se obával toho ega, jako každýho, jo? jestli budem schopný Spolupracovat, ale musím říct, že to byl super nádherný tým, nádherná spolupráce. A u Martina Koukala speciálně, on, že jo, my ho známe velice dobře, tak znáš, jak je, jak je upovídaný, a jak je roz, chytrej, e, ale on tehdy se mnou nebyl na prvních horách, on už se mnou byl předtím na Huascaránu v Jižní Americe, kde jsme byli sami dva, to nikdo nevěděl, my jsme tam byli v roce 2001 e, a on tam dostal řeknu podržce o těch hor jo? a ta a zkušenost ho zkrotila. a tady na tý Oyu byl strašně, přestože se ten rok stal mistrem světa a mohl být nej, nejnafoukanější ve své kariéře, tak on byl strašně pokorný a strašně skromný a strašně uh, poslouchal ty moje rady a co a jak mám dělat. A s tím jeho fyzickým základem, který měl, tak jsme vlastně stáli na vrcholu uh, a já vždycky říkám, že Martin je vlastně uh, do dneška jediný člověk na světě, který vozil medaile z Olympiát a mistrovství světa a byl profesionál ve svým sportu a zároveň v době své aktivní kariéry stál na vrcholu 8000. Nikdo jiný to ještě nedokázal takhle Spok, skloubit. Chci se zeptat na adaptaci na vysokou nadmořskou výšku. Sportovci ji běžně využívají k tomu, aby se připravili na velké soutěže, ale to jsou samozřejmě jiné výšky než ty kolem 8000. Já jsem slyšela, že od určitých metrů nebo od určité výšky už ti vlastně ta adaptace na ty běžné nadmořské výšky, které známe z Evropy, e, nemusí stačit a každý na to reaguje jinak. E, jaké máš s tímto zkušenosti? Z hodou okolností my jsme tehdy řešili, a nebo někdy, nevím teď už při jakých zpět jsme řešili, já vím, že spoužívala ten hypoxický stan a chtěli jsme ho, někdo říkal, tak si ho půjč, ale já jsem říkal, hele, my když ho postavíme na sněžce, tak nás to dostane, možná mě opravdu třeba tři a, a půl tisíc, jako jo, a to není ani základní tábor náš. Jo? Takže eh, pokud jde o tu adaptaci na výšku, Každý to má individuálně a vlastně nikdo neví, nikdo neví, dokud ta neskusí, jak tu vešku snáší. To Zase... se chci právě zeptat, no. že takový ti extrémně trénovaní lidé, u kterých by se zdálo, že nemůžou mm. mít problém, tak jim no najednou to... výška problém udělá. Udělá, udělá a zjistíš, že borec, který nebo holka, která nedělá vůbec nic, tak se aklimatizuje líp než ten profesionální sportovec. Navíc jako, a to poznal Martin na vlastní kůži, jako profesionální sportovec, a poznal to i Petr Vavrys, prostě je zvyklej dřít a jít přes bolest a vydržet. Ale aklimatizace je fyziologický proces, to není fyzické, jako to nejde překonat silou. Ta aklimatizace se musí poslouchat, musíš poslouchat tělo anebo zkušenýho vorca a pokud ho neposloucháš, tak umřeš. A stalo se to obou dvou těhle klukům, pokud protože byli vydřený sportovci, kteří si mysleli, že to přerou silou, ale to nejde. Jaká je z tvé zkušenosti ta zlomová výška, kde se pozná, jestli daný člověk na to má vylézt hodně vysoko, anebo jestli bude mít problém? Hele, to úplně taky nedokážu říct, protože právě s Martin měl problém s veškou nemocí, když jsme spolu byli na tom Huaskaránu už ve 4000 metrech. A ráno, když jsme se probudili v té vejšce 4000, to už bylo 4,7, no tak měl evidentní edem e Edem Mosku, nastupující obrovskou hlavu oteklou a kdyby nezahájil i hned sestup, který jsem mu přikázal, tak by mohl bojovat i o život. Jo. A když jsme tam byli potom po druhý, tak tenhle problém je ve čtyřech tisících. No a pak stál na osmitisícovce. tisícovce. Takže tam už se hlídal sám, já jsem mohl hlídal o to víc, protože jsem věděl, že, to, že ten problém může mít a tam na uh, Čo žádný problém neměl, protože jsme to dokázali uhlídat. Znamená to, že organismus je schopen si třeba pamatovat tyto takzvané zážitky a třeba příště se s nimi vyrovnat lépe? E, to ani ne protože to je to, jak jsme říkali vlastně, já se musím na každou, ať jsou na jaře na expedici a na podzim, tak se musím po každý aklimatizovat. Spíš to si nepamatuje organismus, ale hlava a ví, že to dokážu a ví, že už jak, jakým, jak mám postupovat, jak mám jíst, jak se mám dehydrovat, teda hydratovat ne dehydrovat a postupovat prostě jak, jakou rychlostí si můžu jako dovolit postupovat nahoru. Jo? A v těch výškách 5000 metrů to nejsou podmínky pro život. Tam se nikde na světě se nežije ve výškách nad 4,5 tisíce metrů. A pak už se říká ještě navíc ta takzvaná zóna smrti, která je někde od 7,5 tisíc metrů. Tam má někdo vyčleněný hodiny, někdo dny, ale každý by tam umřel, i kdyby tam ležel a nic nedělal a dobře se stravoval všechno, tak časem tam každý umře, protože to nejsou podmínky pro život. Další nebezpečí nebo dalším problémem v horách je zima. Jakou si zažil největší zimu? Největší asi na Anapurně, bohužel zrovna tam jsem omrzl, tam to zase bylo spojené s obrovskou dehydratací, vyčerpáním, navíc zase v té vysoké nadmorské vejšce ten organ, organismus promrzá, mnohem prochladává, ztrácí to teplo mnohem nás než v těch nížinách, kde ho zahřívá ten kyslík. Ten kyslík je vlastně i takový topivo že jo, pro tělo. Jo, takže samozřejmě to je další faktor, který hraje prostě proti těm veškovým horolescům. Radku, ty máš toho za sebou strašně moc, ale máš i děti, my jsme se o tom bavili před přenosem, kteří úplně nešli v tvých šlépějích. Vedl jsi své potomky k tomu, aby měli lásku k horám? tak vedl a já vždycky říkám, že děti se mnou lezly do té doby, než se naučili říkat ne, takže celý to dětství nějakým způsobem, jako nemluňata spíš. A pak se mi tahal do skal, že jo, ale samozřejmě, že to nebavilo tak, jak třeba Adama Ondru, o kterým byla řeč na začátku, který měl oba dva rodiče, úžasně šikovného horolezce a vlastně on tu lásku poděděl po nich. Ty boje děcka Šli jinou cestou. Um Andrea vlastně umělkyně teď napsala další knihu, jo, kterou ji vydali Euromédia, takže ta píše a samozřejmě znáš to, že umělci většinou ke sportu mají vztah, ona vždycky říkala, že je kavárnická povalečka. Potpne. Ano. <laughs> no a Ondra to sport objevil i hory jako až tak, řeknu, na vejšce, jako jo. takže s tou vejškou teď spolu občas vyjedeme i do Španělska, nebo jsme spolu vyjeli třeba na e, skály na týdenní lezení a nebo prostě někam do hor, ale e, rozhodně se tomu nevěnují tak mohutně jak já. Měli to štěstí i smolu, že fotr byl v té době jako vlastně furt na horách a, a oni byli doma sami a nebyl na ně ten tlak, aby to dělali se mnou. Mluvili jsme o tom, že v městech vzniklo velké množství umělých stěn. Já si myslím, že lezení na stěnách ve městě, což je samozřejmě relativně přístupná věc, je skvělým sportem pro každé dítě. Je to jakási gymnastika, zábavná gymnastika na stěnách. Co by si doporučil rodičům, kteří uvažují o tom, že by děti dali na sportovní lezení? No, aby to určitě udělali, jo? protože rozhodně je to sport, který, samozřejmě, ty, co lezou, lidi, kteří lezou na umělý stěně, tak třeba nikdy nepolezou u Adršpachu. Nikdy nepolezou ani ve vysokých horách, nebo i v nízkých horách, jo? protože je to v současně samostatná sportovní disciplína. Já říkám, Usain Bolt, kdyby běžel 15 stovku, tak umře během prvních 300 metrů, jo? protože to byl specialista na stovku 200 ale rozhodně to ty děcka naučí samostatnosti, naučí je to, jak říkáš, je to gymnastika, je to prostě opravdu všestranný sport a rozhodně bych to doporučoval. Je to bomba. Říkám pravdu, když rozdělím sportovní lezení na stěnách, je sport, lezení ve Vysokých horách je vášeň? Jo, dobrodružství a, a vlastně pohyb v přírodě, je to, je, to, je to jiná disciplína. My budeme muset během chvilky končit, ale máme těsně před začátkem světového poháru v Boulderingu v Praze, tak zkus, zkus ještě jednou jako ambasador pozvat naše posluchače na víkendový program. Tak můžou přijít už dneska v pátek na kvalifikace, pokud vím, tak bude pět Čechů a pět holek se snažit proniknout do té hlavní soutěže, která je zítra ve 12 semifinále a večer 8 finále chlapů a to samý v neděli na zase ve 12 a 8 holky a jsou tam holky i kluci, kteří jsou podepsaný na mý vlajce, kterou jsem vynesl na K2. Moc děkuji Radku za skvělý povídání, za návštěvu a všem přejeme krásný víkend a hezké odpoledne. Mějte se krásně, Radek.